dostali ještě ten život Boží, dostali při svatém křtu. Tento život Boží, jak jste slibovali za ně, tento život Boží rostl v dětech a dneska dochází k prvnímu naplnění toho Božího života. Dochází k prvnímu svatému přijímání dětí. Dali jste tedy svým dětem na svatém křtu víru. Dostali 3 božské ctnosti. Růstu, poznávání, také přicházejí, roste u nich ty poznávání Boha, přibližování sloužení jsou křížičky. A tedy víra a svaté přijímání víra Boha pomohla, přispěla k tomu, aby ta bolest, to utrpení nebylo tak těžké, tak hořké, tak bolestné. Pán Ježíš chce být lékařem duší. Ano, za svého veřejného působení světého byl lékař, to jsme také byli si slíbili. Co jsme také vyslíbili, obnovíme křestnici s našima dětima. Chlapci a děvčata, věříte v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného Pána našeho, narozeného a ukřižovaného? Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatý obcování hříchu, odpuštění těla, vzkříšení a život věčný? A děti nemají hlad. Prosíme tě, vyslyš nás.
Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzal ti